the Q in the back of a six seat, a Rolex on the front seat, 16 millimeter. Crew is in the back, script is on the page. So let's shoot the shit, then we'll meet backstage. Čau, vítejte u druhého dílu Backstage Talks. Dnešním hostem je Honza Vacek, který je zvukař. Tenhle díl má asi hodinu a 10 minut a z toho jsem já mluvil tak 5. A Honza mě, dá se říct, ani nepustil ke slovu, protože má toho strašně moc co říct a asi víc technického člověka jsem neviděl ještě. Takže podívejte se na to, je to rozhodně zajímavý a mě to naučilo spousta věcí o zvukařině a vlastně nejenom o zvuku. And action! Vítám tě, Honzo, u nás. Čau. Nevím, jestli to lepší začátek, ale každopádně. Tak začne ještě nějak jinak. Vítám tě, dobrý. Tak jo. Tak vítám tě, Honzo. Čau. Díky, že jsi přišel. A pojďme hned na první otázku, tak jako obecně ty základní informace, odkud seš, co jsi studoval, kolik ti je. Jsem z Prahy v podstatě, kousek od Prahy jsem se narodil. Už vlastně nějak odmala jsem byl technicky založený po mém tátovi, takže vlastně už vlastně na střední jsem studoval elektrotechniku a věnoval jsem se tomu. To mi udělalo takový jakoby vlastně technický základ, základ do nějakého jako technického náhledu na to natáčení a na tyhle věci. Nicméně už během střední jsem hrál v kapele na kytaru a tyhle ty věci, takže jsem se věnoval zvuku. Takže pak jsem nastoupil na filmovku v Písku, kam já jsem vůbec neplánoval studovat vysokou školu. Uh-huh. A takže já jsem se tam přihlásil na vošku jenom filmovou, že jsem si prostě řekl super, vystuduju si tady za 2 roky zvukaře a budu zvukařem prostě. A vlastně ten filmový, v té době jsem se věnoval spíš kapela živýmu zvuku jako hudbě. Mm-hmm. A ten filmový průmysl mě úplně dostal a vlastně pak po té vošce filmový jsem nastoupil na bakaláře a následně na magistra, protože prostě mě to bavilo a už vlastně od prváku jsem chodil prostě po placech studentských a hrozně mě bavilo být jako na place s těma lidma. A proč zrovna zvukař? Hele, je to vtipný, já na to mám takovou vtipnou historku, že někdy, když mi bylo asi 6 nebo 7 let, tak jsem od táty dostal k narozeninám nebo k svátku, to si nepamatuju, takový ten kazeťák, takový ten diktafonek s tím externím mikrofonkem a do toho se dávaly takový ty malinký, prostě magnetický jako kazetky. A já jsem, mě to rozchytlo, já jsem si pamatuju doteď, že jsem s tím chodil podobně a furt se něco nahrával, furt se něco, někdo mluvil nebo brácha mluvil nebo takhle. Ale jako nevím vlastně asi přes tu hudbu, yeah. Přestože jsem furt přemýšlel nad těma věcma i jako víc technicky, než hudebně, vlastně já nejsem žádný hudebník, jako já jsem spíš... A co máš za kapelu, nebo co jsi měl za kapelu? Tak, ale měli jsme 2 kapely, jedno bylo takový všechno možný alternativa, taková rocková, a pak jsme měli takový rock elektronika, později ještě na vešce, no. Hrál jsi na co? Hrál jsem na kytaru. Na kytaru. Na elektrickou kytaru, protože tam já jsem už na střední si přivydělával po brigádách a takhle tím ještě, že jsem opravoval starý kytarový efekty. Jo takhle, takže jsi fakt jako takhle technicky. To byla vlastně zábavná záležitost, protože prostě ty kytarový efekty z té doby byly strašně jednoduchý, jako co se týče toho zapojení věcí, které jsme se učili na té škole. Takže to nebylo nic složitýho opravit, ale zároveň ty efekty třeba ze 70. let mají jakoby svoji hodnotu, protože prostě nějaký fas, na který se nahrávalo a prostě nevím něco, jo, měl jsem nějaký třeba fázry, na který se nahrávalo album Nevermind od Nirvány a takovýhle jako vlastně věci, které mají ikonický zvuk. Tak to, když jsem koupil z Ameriky rozbitý za pár dolarů a opravil jsem to v Čechách, tak jsem to pak prodal dál za pár tisíc, protože prostě nicméně jako do dneška nad některýma těma věcma vlastně zpětně trochu lituju, protože to byly prostě efekty, který jako dneska bych si říkal, sakra, to jako moc lidí nemá a ten zvuk je fakt hezký, ale v té době jsem prostě to bral tak jako, že to byly prostě peníze prostě, no, pro mě. Super, tak pojďme teď říct, jak se vlastně ty zvukaři u filmu dělí. Co tam vlastně jako... že jo, předpokládám, že tam prostě bude nějaký teda placovej. Jasný. Pak ta postpro, tak co tam všechno, co to pasuje všechno, jako je za druhy zvukařů? Hele, u takových těch menších shootů seš prostě sám, to seš jenom jako zvukař, který tam jako přijde a má vlastně na starost všechno. Ono se to nezdá, on každý vždycky jako ti řekne, ježiš, tak jenom nahraj zvuk, ne, co je na tom složitý, jo, ale ono jako je toho vlastně docela dost, ono člověk musí znát takový ty věci, jako prostě i synchronizaci třeba jako obrazu, zvuku, takže řešíš tam timecody, řešíš tam prostě i vlastně věci, o kterých by si vlastně člověk, který na to nemá úplně takový náhled, tak neví, takže prostě i přemýšlíš nad tím, v kolika framech dneska jedeme a takovýhle věci, které si normálně řekne, že co to zvukaře zajímá. Proč je vlastně důležitý zvuk podle frameu?
No, protože řešíš jako nastavení timecodu tak, aby ti to aby si dokázal řešit synchronizaci, takže ty si svůj timecodový generátor dáváš třeba na kameru, do který to generuje ten timecode, a tím pádem je to snadnější pro tu postprodukci, ale zároveň jako spíš z toho hlediska jako zvukařského je to o tom, že furt musí znát ty úhly těch kamer, musí znát prostě ten pohled na to, jako dobrýho mikrofonistu poznáš vlastně tak, že o něm jako nevíš vlastně na tom place, jo. Protože prostě ten člověk vždycky ví, že si kam ten mikrofon má dát, aby nestínil, aby nebyl záběru, ale zároveň tak jako, aby ti vlastně přinesl co nejlepší zvuk, jo. Jako když já jsem na tom place a mám tam asistenta, jakože mikrofonistu, tak prostě v tomhle tom je jakoby nejlepší, jo, ten člověk. Když prostě jakoby má svoji věc, která fakt funguje, a tu věc, kterou pokaždé, když si dá sluchátka na hlavu, tak prostě máš skvělý zvuk z toho tága v jakýmkoliv záběru, v úvozovkách, když to jako přeženeš, jo, v rámci nějakých možností, jo. Takže to rozdělení je takový, že jako seš tam sám jako zvukář, a když máš nějaký větší plac, tak tam máš asistenty, což jsou mikrofonisti. Mikrofonisti máš buď jako v podstatě někoho, kdo má jenom jako tágo, takže jako boom operator, který vlastně se stará jenom o to tágo. V tenhle ten moment je to vlastně takovej tvůj v uvozovkách vyslanec toho departmentu na ten plac, protože ty seš někde jako v režijním stanu nebo někde jako vlastně u monitoru se svým jako pultem, na kterém si ten zvuk míchá a přijímáš vlastně ze všech těch vysílačů, který jsou kolem tebe. A to je míchání, jakože to je nějaký jako předmix, nebo něco takový, co to tam v podstatě jako... jo, to je jakoby věc, kterou ty samozřejmě nahráváš všechny ty mikrofony zvlášť, ale to, co ty mícháš, tak ty vlastně zároveň i jako si nahráváš i ten mix můžeš, ale zároveň to posíláš dál jako vlastně do poslechu těm lidem, jo, takže když tam sedí jako skriptka nebo režisér, tak oni vlastně chtějí slyšet v ten moment, co se tam děje, jo, takže když tam přijde herec, který něco řekne, pak zase následně odejde, tak ty si ho vyjedeš na tu větu, pak ho si jedeš, víš jak, skoriguješ ty jejich hlasy, co si jak mluvěj, staráš se vlastně celkově tady o nějaký úrovně jako tohoto. Samozřejmě, že to není nějaký jako úplně směrodatný mix, ale zároveň je to mix, který se dá třeba ve střižně použít nebo takhle, jakoby no. No a pak tam máš vlastně z těch dalších lidí, tam máš cablemana, což je vlastně takový jako asistent ještě jako v uvozovkách druhej nebo třetí, který se ti stará o ten servis kolem toho. Jo, jako vlastně natahává antény na plac, stará se ti vlastně o tu synchronizaci těch kamer, jako, já nevím, jsou takové věci, takové tričky, prostě když ti chodí holka v podpatkách po herečka, v podpatkách po dřevěný podlaze, tak to klape, tak různě se třeba dávají koberce, když to není v záběru, aby se utlumilo ten zvuk a vlastně všechny takové věci. A tohle dělá ten asistent. Tohle to v podstatě dělají ty asistenti. Takže vlastně tam ty si tam pak tady s těma lidma jsi v nějakým jako kontaktu a vlastně oni se starají o ten servis toho všeho okolo, jo. Jo, je to o tom, aby ten zvukař vlastně měl tu největší soustředěnost a tu zodpovědnost na tom, aby ten zvuk byl co nejlepší a jako nejlíp nahranej a nemusel okolo toho vlastně řešit hromadu dalších věcí, stejně jako kameraman, prostě jako ostření a takhle, jo. A co třeba tě baví nejvíc tady z těch jako profesí? Tady z těch profesí? No asi to zvukařina. Já jako jsem vždycky jako... Nebo promiň, já jsem myslel, jako, že tady z těch pozic těch zvukařů. Jo, jako, takhle. Že... Hele, no určitě, jako zvukař. Jako zvukař jako takovej. Protože tam... Nebo takhle, jako já dělám mikrofonistu normálně. Jako na seriálech jako často vychází to v podstatě tak jako půl na půl. Možná no, spíš 70 na 30, ale jakože je více snažím být jako zvukař, nebo respektive mě to víc baví, ale ta mikrofonistická práce má taky jakoby něco do sebe. A trošku mi přijde, nebo respektive já to vždycky jako říkám, nemůžeš být dobrým zvukařem, když jsi nikdy nebyl mikrofonistou. Prostě ono vždycky musí znát tu práci s tím mikrofonem, ty charakteristiky těch mikrofonů, ty zkušenosti toho mikrofonisty jsou jako dost k nezaplacení, pak jakoby u toho, když sedíš u toho vozíku, tak vlastně respektive nad tím přemýšlíš i trošku jinak v rámci těch záběrů. No a myslíš, že může být jako tady ten zvukař jako zvukařem, když nebyl nikdy mikrofonistou? Jo, to určitě, no jasně, to jako určitě, protože to máš lidi, který jakoby, když máš dobrýho asistenta, dobrýho mikrofonistu, tak to v podstatě nemusíš řešit, jo. Ale jako... Často u těch seriálů to máš tak, že nad tím přemýšlíš i jako třeba
se používají jako skrytý mikrofony v podstatě v těch kulisách nebo v něčem, jo? Takže ty víš, kam tu vykrývku v podstatě máš jakoby nalepit, aby se ti to nahrálo dobře. Přemýšlíš nad tou charakteristikou, hele, to je moc za hlavou, hele, tohle je moc vysoko, tohle je moc daleko, nebo naopak, tohle bude hrát dobře a tak vlastně. Takže to jsou pak takový vlastně tričky, nad kterýma vlastně musíš přemýšlet nejenom ty, ale i jakoby i jako ten mikrofonista jako takovej, jakože ten tvůj vyslanec na tom place. A mě vždycky baví to spolupráce s těma mikrofonistama, co se týče tady toho, že? Plus sportování herců, to je taky věc vlastně sama o sobě, no. Že? Máš jako mikrofonisty, který jsou dobrý na jedno a mikrofonisty, který jsou dobrý na druhý. V podstatě, když to jako takhle přeženu. No, tak a jaký zvuky teda třeba se jako vlastně nabírají na place? Dejme tomu, že třeba máš nějaký seriál, tak co se tam asi nabírá? Ale na tom place jsou pro mě asi nejdůležitější jako dialogy, jako takový, to vždycky. To prostě ty herci, ty jsou jako k nezaplacení, oni jsou v podstatě kolikrát tou jednou z nejdražších položek na tom natáčení, když to vezmeš vyloženě takhle producentsky a je to ta věc, že prostě tam ty chceš mít ten dialog, ty věty nahraný co nejvíc krát, co nejlíp, aby prostě si měl v té postprodukci co nejvíc jako materiálu a vlastně prostoru pro tu práci jako takovou. Ale jako můžeš tam nahrát, jako nahráváš tam plno dalších záležitostí, které si myslím, že ti za to budou stát, jo. Mm-hmm. Jako když jsme třeba dělali, nevím, jsem dělal asistenta Skleněný pokoj, historický film, tak tam nám jezdili starý jako vlastně auta, úplně jako předválečný ještě v té době a pak jakoby druhoválečný. A to jsou jako zvuky motoru, který jako se budou blbě jako někde pak schánět, respektive samozřejmě, že si to auto můžeš půjčit, domluvíš se někde na letišti v klidu, si ho nahrají znova, všechny tyhle věci, to se dělá normálně, ale i tak vlastně je to kolikrát dobrý si jako schovat ten mikrofon někam k tomu autu a nahrát si ten motor zvlášť, takže pak je to jako kolikrát vtipný, jo? Že jako koukáš na ten záběr a je to třeba ulice a tam ti jdou dva herci, baví se mezi sebou, teď si jako přemýšlíš, dobrý herec, jeden herec, druhý, mají všichni oba dva porty, nad nimi mi tady prostě lítá tágo, tak to mám prostě pokrytý jako jednak v tom tágu nějakou perspektivu, plus konkrétně na těch portech a teď tady mám další prostě jako tágo, který mi vlastně bere celkově tu ulici, teď mi tam před těma hercema projíždějí ty auta a každý to auto má na sobě další bezdrátový mikrofon a najednou si to spočítáš a říkáš si, sakra, já tady mám jako 6-7-8 prostě stop, který jsou jenom jako na takovýhle záběr. Ale jako je to o tom, že si vždycky jako pracuješ s tím, co si myslíš, že bude složitý jako nahrát v té postprodukci. Mm-hmm. Jo, takový to jako, že kroky, to je prostě věc, která kolikrát asi není úplně potřebná. Takovýhle věci se nenahrávají. No jasně. Ale jakoby... A nějaký takový ty atmosféry, jakože... Hele, nahráváš si roomtone, ten je docela důležitý vlastně jako zvuk toho místa, kde jsme točili. To vždycky stačí jako minuta, dvě minuty si nahrát nějakýho takovýhle věci. Pak se dělají ty atmosféry hlavně jako v crowd, v nějakých crowd scenes, jakože když máš prostě hospodu plnou lidí, tak tam všichni dělají, že se baví a jenom hejbou s pusou a pak vlastně ty dva herci se baví mezi sebou. A ty pak všem těm lidem jako řekneš, hele, tak dobrý, takže teď ticho pro zvuk a všichni se tady bavte tak, jako kdybyste opravdu tady v té hospodě seděli a opravdu se o tom bavili. Je to často takový jako vtipný, protože si to nahraješ v různých jako úrovních hlasů a takhle. Teď tamhle pán zrovna vypráví paní, jako co zrovna včera našel na Facebooku a je to historický film z 18. století, takže vždycky musíš ty lidi korigovat tak, aby se bavili o něčem, co jakoby odpovídá třeba té době nebo takhle. Yeah. Protože jim občas jako je rozumět, takže to jsou atmosféry, které je dobrý si jako nahrát. Ale jako ono to záleží i jako vlastně na tom budžetu, který na to máš, na tu postprodukci a takhle. V tom je důležitá ta komunikace s těma, s tou postprodukcí, si myslím. Protože jako na nějakém televizním seriálu, na který je vlastně méně času a peněz na tu postprodukci, tak ty si i ty kroky chceš nahrát. Ty si vlastně nakonec chceš nahrát i ty ruchy, i to, že prostě on tady vyndává, já nevím, telefon z kapsy a všechny takovýhle záběry, které nějak fungují, protože vlastně nebo teda zvuky, které nějak tam fungují v tom nebo figurují v té věci, protože prostě vím, že v té postprodukci to pak bude pro ty lidi jako problém. To tam někde je hrabat. Jakoby. U filmu, na který je prostě X měsíců v podstatě v úvozovkách jako práce a ty víš, že hele, tohle potřebujeme, to si dáme ruchařům, máme tady domluvený ruchový studio, budou tam sedět. Den budou tam jenom pro nás, tak je to vlastně dobrý. Jo, ale u těch seriálů televizních, jako vlastně takových těch pravidelných, jako tam takové věci vůbec nefungují. Jo, tam asi není to ani čas. No jasně, věci. Tam to asi není ani, jako tam je to spíš i o čase. No. Hmm.
No a co teda ještě jsou takhle jako důležitý věci, které by si měl jako ten člověk jako hlídat, aby se nahrály? Krom toho, že třeba jako samozřejmě dialogy, je tam ještě něco takového, jako že a třeba okay, jako ruchy takový toho přesně, jako když vidíš v tom záběru, že ti zazvoní telefon, nebo no zrovna to ne, to byl příklad, že to asi jako ne. Ne, nevím, třeba prostě šustění něčeho, tak to jako jo, ale ještě něco tam je třeba? No, je to pak asi spíš o tom přemýšlení nad tou kvalitou a nad tím, jak to je nahraný. Jakoby, jako mě tam pak vlastně baví ten mic placement, jakoby v podstatě z takového toho hlediska zvukarského, jakože kam ten mikrofon schováš tak, aby hrál dobře, jo, jako vlastně jak má být třeba daleko, jo, ono je jako hezký, když máš takový prostě záběr na bednu herečky, ale často ten zvuk nechceš mít takhle blízký, často to chceš mít nějak jako zpracovaný, takže je tam jakoby dobrý si tomu jakoby si nechat ten prostor na tyhle ty věci a to je pak vlastně ta věc, která mě na tom baví, když na to je čas na tom place. Jo. Když prostě jsi na place, kde jako je hromada herců a jsi na to sám a prostě je to, tak jako jsi rád, že jsi to nějak teda jako nahrál, ale vlastně pak, když na to máš ten prostor, tak je to super, že to takhle můžeš dělat a můžeš si s tím vlastně jako vyhrát a máš tam i jako prostor vlastně jako si s tímhle věcma. Že vlastně hustý, to mě vůbec nikdy ani nenapadlo, že takhle jako, že tohle vlastně ta zvukařina, že řešíte takovýhle věci, jakože i tu velikost toho obrazu a jak tam ten zvuk jako vlastně slyšíte. Tak jo, co? Tak jasně, tak já ale na to kam třeba jako vlastně by si měl, a ještě vlastně teď by mě zajímala jedna věc, proč teda vlastně, když se točí dialogy, takže klopák a zároveň tágo, k čemu to jako je? Jo, no já jsem to trošku nakous. Ono tam totiž jde o tu perspektivu. Jednak o tu barvu toho hlasu, ale i o tu perspektivu. Ono, když to máš tady, ten klopák, tak jednak je ten zvuk strašně blízký. A jednak často bývá i takový jako zahuhlanější, když to řeknu takhle jako no, jako tak, jako že vlastně je hrozně konkrétní ten zvuk, takže ty tam pak máš jako vlastně herce, který ti jdou, já nevím, máš tam 24 a jsou fakt daleko od kamery, takže jsou to takovýhle postavičky v záběru a ty je tam máš jako vlastně v nějakým přesně jako frameu. A teď slyšíš ten strašně konkrétní zvuk, jo, jako kdyby stáli vedle tebe a mluvili ti do ucha. Vlastně tam a tam, takže ty na tom táku vlastně, který máš pak dál, nebo v rámci toho záběru někde co nejblíž v vozovkách, ale pořád tam máš nějakou perspektivu, tak vlastně máš možnost jako s tímhle pracovat. To tágo je výborný, vlastně tágo je nejlepší, vlastně kdybys mohl používat jenom tágo, tak používej jenom tágo. Když je to takhle, prostě jako když to, protože ty klopáky jsou pořád jenom jako klopáky, ale to tágo ti často nefunguje, jako. Prostě když máš obrovský záběr, který je široký, tak na tom tágu jako v podstatě skoro nic nemáš kolikrát, jo, jako když to přeže. No a to třeba u těch širokých záběrů se to používá vůbec, jako, nebo jak se to třeba dělá, když máš, jako natáčíš celky a vidíš, že prostě tam někde vzadu se jako baví ty jako hlavní protagonisti, tak jako to se dělá post třeba nějak ten zvuk, nebo? Hele, snažím se tam s tím tágem dostat co nejblíž, mají klopáky. A pak se musí nastavit ten poměr prostě toho tak, aby to mělo nějakou furt jako pocit té perspektivy zvukovej, ale zároveň, aby jim bylo rozumět, jo? Což jo, prostě jo, u toho tága je často problém, takže ty si tam těma portama vlastně dodáváš jako tu srozumitelnost v uvozovkách. Takže vlastně je to pak jenom o tom, že si pracuješ s těma poměrama jakoby tady těch mikrofonů, ale zároveň jako zároveň je to takový očurávání, jo, ale ono často v tom celku jim není zas tak vidět do pusy, protože je to daleko a často se z celku pak jde do detailů, takže ty si často pak, nebo do blížších, takže ty si pak často můžeš ten zvuk z těch blížších použít v těch celcích, jo, takže ty vlastně jakoby můžeš přesazovat zvuk z těch jiných záběrů, no. To je pravda. No takže ty klopáky se prostě mixujou s tím tágem, aby to prostě jako no. Bylo víc přirozený. Jako je to taková ta televizní záležitost, ono plno lidí si prostě myslí, že když máš tady jako ten mikrofonek, jako mají v té televizi, tak jako mám mikrofon a to je všechno. Ale i v té televizi mají teda ty tága, ale tam je mají spíš jako backup řešení, prostě tam jako jedou spíš z těch portů, ale on nad tím člověk pořád musí přemýšlet tak nad tím jako tak, jako že ten film a ten seriál a tyhle ty věci jsou vlastně jako kreativní záležitost a ta televize je spíš informativní věc, jo. A často kolikrát máš často v dokumentech normálně vidět prostě klopák, protože pro tebe je ta informace mnohem důležitější než to, jo, že tam je prostě hnusný mikrofon prostě někde na tom. No. Jo. No jak se třeba vlastně jako připevňují ty klopáky, když máš skrytý, tak jak se to dělá, aby to bylo se dobře?
Hele, to je taková, to je, mě se na to vždycky někdo zeptá, na tuhle otázku, a ono to je hrozně jako složitý na to odpověď, že ono není jako univerzální řešení. Ono máš prostě různý jako chlupáčky, nebo máš různý naopak takový jako moleskinový, jako jemná látka držáky, nebo máš naopak jako z jemného plastu, nebo takhle z lesklýho jako plastu takový různý držáčky, který se, jmenuje se to třeba vampír, to je, že to má ze zadu takový dva ostny, takže ty si to jakoby dovnitř jako takhle zapíchneš do toho kostýmu a takhle, ale tam je to o těch zkušenostech znát jakoby ty materiály, jo? Ono často ten kostým sám o sobě tak chrastí, že ty nejsi schopný to tam schovat, nebo často, občas, ale pak jsou zase situace, máš třeba bavlněný jednoduchý tričko, tak na tom funguje prostě jako plno věcí a hraje to dobře vlastně. A pracuješ i s tou průzvučností té látky, jo, ono jako když to schováš pod tlustý kabát, tak tam ti to prostě hrát moc nebude, takže furt hledáš nějakou hranu, kde to jako furt nebude vidět, ale furt se to tam dává, jo, když máš košily, tak prostě lidi mají takhle košily, tak to se schovává takhle nad knoflík nebo pod knoflík vlastně jakoby mezi tyhle ty dva přehyby, že jo, protože tam to furt není vidět, ale zároveň jakoby z toho boku se ti tam ten zvuk jako dopadá vlastně furt nějak, takže to jsou takový jako pak spíš zkušenosti nebo věci, že víš, že jakože prostě přijdeš, hele, skvělý kravata, dobrý do uzlu, zapíchnu, hele, skvělý košile, dáme sem, nebo tričko je uplý, prostě přemýšlíš nad tím, že se ti tam opíše kam kabel, pak už musíš i přemýšlet třeba nad těma věcma, jakože přes ten kabel se ti vlastně přenáší vibrace do toho samotného mikrofonu, takže musíš zajistit i ten kabel, aby to fungovalo. Takže jako na to, jako jak ty to tam umisťuješ, jako jo, jsou nějaký univerzální řešení, prodávají se třeba takový gumový držáčky, na který prostě pískneš v obou stranou pásku a nalepíš to normálně jako na hrudník. Plno lidí to teda netuší, to je často vtipná záležitost, když točí s nějakýma amatérama nebo amatérama, když já třeba točím nějaký korporátní videa, ale zároveň to chceš mít jako hezký a takhle. A jsou to lidi, kteří třeba nikdy nebyli před kamerou a máš tam prostě herečku nebo herečku v podstatě nějakou někoho z toho korporátu a paní tam prostě přijde jako v úplných šatech a teď ty jako a sakra. Tak jí začneš jako dávat jako pás, což je takovej pásek, který dáš na stehno pod ty šaty a v tom je schovaný ten vysílač, tak v ten moment jako ježiš, tady nějaký chlap mi leze jako pod sukni, prostě v ten moment tý začneš tahat ten kabel a lepíš ho na hrudník prostě mezi prsa, protože to je skvělý místo vlastně, protože ty tam máš takovou jako tu mezírku, takže tam máš jako takovou bublinu, kam se ti ty látky o to neotírají, takže to je vlastně úplně výborný jako místo. Tak jako ježiš, teď mi šahá i na prsa teda, jako víš, jakože pro některý ty lidi, který na to nejsou zvyklí, Tak to může být často jako takový jako tyjo, co to je, ale to je jako pravda, no. Takže to schovávání je takový jako nejlepší, je v obou stránka gumídek a na tělo prostě, no. Tak podílí se vlastně zvukaři na nějaký i přípravy, třeba když se dělá i scénář, třeba když se píše scénář nebo nějaký technický scénář, tak ty jako třeba zvukař zasahuješ do toho nějak? Jo, jako já asi osobně ne. Jako věřím tomu, že někdo asi jako jo, v rámci scénáře i, nevím asi jak, ale jako v rámci technického scénáře možná taky nějak, asi spíš záleží na tom, co děláš, nebo myslím, věřím tomu, že budou jako věci, které budou zvukově hodně založený. Ale jakoby já do toho asi vstupuju až vlastně ve chvíli, kdy jsou nějaký obhlídky, protože nějaký jako kritický místa je dobrý si jakoby obhlídnout a jít si to tam prohlídnout, udělat si fotky, přemýšlet nad tím, promluvit si s kameramanem třeba, jak to bude záběrovat a takhle. A pak teda asi takový ty věci, jako řešíš prostě kamerovou techniku, respektive řešíš prostě nějaký propojení jako svojí techniky s režií, jako s videorežií, s kamerovou technikou, teda zase ty timecody, takovýhle věci. Řešíš i jako skript kolikrát, často jako takový ty, ne, že bys řešil vyloženě skript, ale vyloženě spíš ten servis pro ten skript, jako aby měl sluchátka, jo. Jako jaký, nebo tohleto, režie chce sluchátka, kolik ty sluchátek budeme chtít, když je producent na place, tak taky. Takže spíš tyhle věci. A pak kolikrát i kostýmy, protože jsou věci, které jsou docela těžké, jako naprotovat nebo takhle. A je dobrý vlastně si s tou kostymérkou nebo kostymérem, nějakým kostým designérem vlastně jako na tom jako promluvit a říct si, hele, co bude mít tenhle, jak to bude vypadat, jaký budou mít kostýmy, co to je za materiál. A ty už si vlastně dopředu minimálně si to oblíneš a řekneš si, hele, super, tak to bude dát sem, uvidíme, jak to bude hrát.
ty kostyméři jsou prostě jako týpci, prostě jo, jako fakt některý ty lidi, kteří to dělají, jsou úplně jako, že mají zkušenosti, jo, oni ti i třeba vyšijou kapsičku, nebo ti tady, nebo když máš takový, jako, že máš doktory a tady mají takhle ty propisky, tak ty vlastně ten mikrofon můžeš schovat do té propisky, ale potřebuješ protáhnout ten kabel tou kapsou zevnitř, takže oni ti tady jakoby udělají dírku malou a prostě a rovnou ti i ten kabel kolikrát třeba všijou do nějakého švu, aby to jako nebylo vidět vlastně, aby se ti to nepopisovalo a vlastně všechny tyhle věci, takže ta spolupráce s tím departmentem se ti vždycky jako vyplatí vlastně, jo. To je jako dobrý. Jo, a zároveň už jenom teda tak, jako, že vlastně je trošku blbý přijít na plac a přijde ti tam jako herečka, která je z půlky v nějakým igelitovým plastovým jako kostýmu, který už od základu dělá strašný bordel prostě a nenahraješ ním vůbec nic, tak už vlastně dopředu jako víš vlastně, že tomu producentovi řekneš, hele, trošku se bojím, že tahle holka bude muset jít na postsynchrony nebo respektive bude muset jít na to, že to nebude použitelný ten kontaktní zvuk z toho placu prostě úplně 100% často nebo takhle. No. Takže vlastně už jsi připravený na tyhle situace díky tady těm věcem. I co se týče těch oblídek, že jo? No a když jsi třeba na těch oblídkách, tak fungují nějaký jako používáš nějaký testy, jako akustiky a takovýhle věci, jako jak poznáš třeba, kde to jako bude fungovat a kde ne? A nebo co je třeba se blbě točí a co jsou naopak dobrý místa? Hele, tyjo, co řeším často? Ta je jakoby víc vlastně věcí, když přijdu na lokaci, první co udělám, že tlesknu. Mm-hmm. To dělám často, prostě, to je takový jako, že všichni na to věcky ukážu, jak nedebila. Zjistíš, že tleskneš si jak blbec, ale je to nejlepší, zjistíš si, jaká tam je ozvěna, jak to tam hraje, prostě zkusíš si promluvit nějak jako plus minus, jak budou třeba mluvit ty herci na té lokaci, slyšet tu akustiku té místnosti, když je tam moc velká ozvěna, tak je to taky jako kritický vlastně, ale často to i chceš, když točíš v nějakém chrámu, tak je to vlastně, tak tam to zase jako vlastně funguje v rámci toho děje, že jo. Jako točil jsem krátký studentský film a tam jsme měli hrozně hezký záběr, že herečka šla jako nočním žižkovským tunelem vlastně a tam je taková ta akustika prostě ta tunelová. A to je úplně skvělý, když ona ti tam v noci jde a do toho ti tam klapou prostě do té ozvěny ty kroky. Takže vlastně naopak jsou to kolikrát věci, které ty využiješ jako vlastně jako benefit vlastně té akustiky, ale dost často to tak není, no. Dost často jako přijdeš do obrovský haly, kde jako oni udělají jako záběr a řeknou, hele, no, ta ozvěna se nám tady moc nelíbí. A co s tím jako uděláš? No ty na place nic moc, jako dokážeš to nějak, jako jsou různý jako protizvukový, jako takový, já nevím, jak máš black flag vlastně pro osvětlovače, takový ty velký jako černý, ty je tak něco podobného, akorát je na tom jako tlustá jako látka, která je jakoby absorpční akusticky. No a tím si vlastně dokážeš tu scénu třeba nějak trošku vykrejt, že jo. Dokážeš si za tu kameru si můžeš dát jako vlastně kus látky, která ti to trochu pohltí. Pořád s tím můžeš nějak jako vlastně takhle pracovat, nicméně na to potřebuješ mít prostě čas a jako bejt tam v rámci nějakých příprav, že jo, a takovýhle věci. Je dobrý vlastně na tomhle už pracovat vlastně i třeba, když jsi v ateliéru z tevej kulisy. Víš, jak už prostě přemýšlet nad tím, jako že hele, tyjo, bude zavřený strop, bude otevřený strop, ten ateliér, jakou má akustiku, jako jak tady třeba vržou podlahy, víš co, ono to je takový jako často, jako máš, jako zrovna třeba v Praze starý byty, že jo, prostě máš jako parkety, tak to často vrže, že jo, nebo dělá to něco, takže s tím se taky musí nějakým způsobem bojovat, takže tam to jsou věci, které jako, který vlastně jako řešíš vlastně, no. To jo. Takže ty oblíky jsou na tohle jako dobrý, jako vlastně už dopředu si dokážeš určit ty věci. Nicméně jako je to i v rámci té lokace. Je to i v rámci toho, že jako točil jsem seriál vedle kbelského letiště. Jako, víš co, to jsou prostě věci, když tam letí každou 5 minut letadlo a ty točíš historický film z 19. století, tak je to prostě trochu blbý, no, že jo. A je plno takovejhlech věcí. Když jsme točili právě tu princeznu zakletou v čase, tak to byly jako věci, když točíš prostě na Bouzově a tam jako jezdí na koních a do toho ti letí letadlo. Takže to byly jako vtipný vlastně věci a čas musí stopovat kvůli tomu nebo takhle. Takže i pracuješ s tím, že se koukneš na mapu, hele, letový koridor tady tudy vede, to asi nebude úplně super. Připravíš ten štáb na to, hele, pojďme nám dát jako víc času tady na tohleto, když je na to prostor, protože se bojím toho, že tady ty letadla budou minimálně té produkci nebo těm lidem, který na této přípravách se podílejí, tak jim jako je upozorníš na to, že je možnost nějaký takovýhle jako věci, která je tam možná. A zároveň
pracuješ s bezdrátovýma věcma, pracuješ prostě, není to tak jako, že kameramani často mají jako teradek, mají, já nevím, drony nebo plno takových vlastně jako digitálních přenosů bezdrátových, ale vlastně my jsme ty, který mají na tom place úplně nejvíc vysílačů, úplně nejvíc přijímačů a zadělávají úplně brutálně hromadu se toho spektra, když máš teda hodně těch věcí. A teď si vím, že v Praze takových štábů točí najednou jako X a vlastně na Barandově třeba máš obrovskou jako množství vlastně vysílačů na jednom místě, takže tam už pak je třeba potřeba i přemýšlet na nějakou frekvenční, vlastně nad těma frekvencema, nad nějakou koordinací vozovka, takže máš vlastně i vyloženě na některých velkých natáčeních máš frekvenčního koordinátora, což jako to máš třeba spíš na sportovních věcích nebo takhle, že jo, ale jako musíš i přemýšlet nad tím, že je dobrý si jako přijít na tu lokaci, změřit si to pásmo, říct si, hele, tady je tenhle televizní kanál, tam nebude nic, tady to je v pohodě, prostě když je vedle třeba vysílač, tak už přemýšlet nad tím, že by tam mohlo být nějaký vysokofrekvenční rušení a vzít si mikrofony, které jsou vůči tomu odolný třeba a jako vlastně to mě na tom vlastně baví, ta komplexnost vlastně tady těch vlastně záležitostí, že jo, protože řešíš vlastně plno věcí. Já jsem vlastně jako netušil, že řešíte takovýhle věci, že to vlastně dost, jako je to dost podstatný, no. No, jako to mě na tom vlastně baví, že jakoby ta zvukařina je tvorba, ale zároveň s obrovitánským přesahem do té technologie. Aha. Vlastně do toho, že ty přemýšlíš nad těma věcma i hrozně technicky. A to mě na tom jako vlastně baví strašně na tom zvuku. Protože nejseš jenom jako tvůrce, ale vlastně využíváš plno technologických věcí k té tvorbě prostě a k tomu, abys vlastně tu tvorbu měl jako co nejhezčí a respektive mým úkolem je takový jako předat tu představu producenta, režiséra, scénáristy jako vlastně dál, co se týče toho zvuku, no. Ale máš takový věci, jako měl jsem třeba lokaci, točili jsme historickou pohádku a to byla taková strašně hezká jako scéna u řeky a ale jako blbý bylo, že v záběru se nikdy neobjevil ten jez, který byl o 20 metrů dál po té řece, že jo, a teď ti tam jako šumí ten jez celou dobu jako konstantně, takže to jsou pak věci, se kterýma bojuješ vlastně v té postprodukci, že ti tam jako šumí šíleně jez, ale není vidět v tom záběru nebo něco takového, no. No a ty tam taky jako na tohle třeba upozorníš, jako jo, že tam prostě jako slyšíme jez, ale prostě vlastně nikdy ho nevidíme. No jasně, musíš nad tím takhle přemýšlet, jako vždycky je dobrý to říct, jako hele, ten jas já chápu, že není z té doby nebo takhle, ale pojďme to zkusit nějak jako zakamuflovat nebo jako víš co, pořád se to dá nějak vyřešit, že jo. A zrovna tyhle věci, kdy máš do určitý míry se to dá odstranit z toho zvuku samozřejmě, ale už je to trošku prasárno si s tím hrát. Jako vždycky musíš pracovat s ideálníma podmínkama, stejně jako kameraman pracuješ s ideálníma věcma, že jo. Takže ty vlastně takhle, když už jdeš na ty přípravy, tak už vlastně podle toho vybíráš tu techniku. Tak co jsou jako za nástroje, které vlastně teda všechno používáš? Jak se to rozdělují mikrofony a co všechno potřebuje jako mít zvukař? No, máš takový jako case s mikrofonama, do kterého si prostě dáš všechno možné, co víš, že se ti bude hodit v tu chvíli. Jednak nějaký ten mikrofon na tu tyč, ten se ti dělí na prostě strašně úzký, který jsou dlouhý, mají strašně úzkou tu charakteristiku, takže vlastně mají takový ten svůj reach, vlastně ti vezmou vlastně z největší vzdálenosti, ale zároveň mají zase nějaký své akustické nevýhody prostě. Pak máš prostě superkardiody, hyperkardiody, to jsou všechno různý možný, vlastně stejně jako máš různou v objektivu vlastně šířku, tak máš i šířku v záběru těch mikrofonů. Takže máš i pak třeba širší mikrofony, když pracuješ prostě s akusticky trošku míň vhodnýma objektama, nebo i lokacema, i jako s interiérama a takhle. Takže tam pak i vlastně dělíš exteriérový a interiérový mikrofony, nebo minimálně ty nad tím takhle přemýšlíš. Prostě, nebo já to se dělí teda kvůli tomu, jako, třeba tomu bordelu, který tam je jako venku větší a tady prostě vevnitř je menší. Ale to taky, ale vlastně i pracuješ s tou akustikou přirozenou té místnosti. Takže prostě když jsi v místnosti, tak ti stačí nějaká taková kardioda v podstatě. Když jsi, nebo stačí, často se to použije, a když jsi někde venku, tak tam naopak použiješ něco, co má jakoby větší vlastně záběr, nebo teda menší vlastně jako ten úhel toho a vlastně dokážeš, můžeš být trošku dál s tím mikrofonem v uvozovkách, ale když jsi s ním zase moc blízko, tak už vlastně nemá tak hezký zvuk, takže furt jako vlastně si tady s tím jak laboruješ. Protože kolikrát v těch místnostech ti hrajou ty kardiody líp a funguje ti tam líp ten odraz té místnosti, toho zvuku a
do zvuku teda takhle a tak, takže tam pracuješ vlastně s těma charakteristikama těch mikrofonů a kromě tohohle z toho, co máš na tom tágu v podstatě nebo na té mikrofonní tyči, tak máš ty klopáky, který máš vlastně taky jako různý v podstatě, mají různý barvy, mají různě tlustý třeba kabely, prostě tam už fakt jako pracuješ spíš s tím, co se ti jako, s čím se ti dělá dobře, ale i zároveň s tím, co se ti zvukově hodí k tomu tágu, protože už dopředu víš, že se to bude míchat do sebe, takže ono je kolikrát máš plno mikrofonů, který jsou zvukově tak rozdílný, že to pak není tak hezký to míchat do sebe vlastně, takže, nebo jako barevnou nějakým svým podáním, takže tam pak jako pracuješ s tím, že jako máš DPAčko na tágu, máš DPAčko i tady, což je takový jako hezký řešení a teď ty DPAčka jsou třeba maličkatý, takže se hrozně dobře schovává, ale zároveň prostě třeba tam máš větší nějakou vibraci od kabel, takže i to schovávání vlastně musíš víc řešit. A těch mikrofonů, ty klopáky jsou většinou všesměrový, jo, takže takový to, že to schováš takhle, nebo kamkoliv, no tomu mikrofonu je to jedno, ten prostě snímá jako takováhle koule kolem něj prostě, takže tam i pracuješ nějakým jako akustickým tlakem, jako, protože... To je šílená věda, tohle. Takže tam je to taky... Tak není to věda, je to stejně jako kameramanský věci, jenom prostě víš, jako já zase třeba nechápu osvětlovače, prostě vždycky jako takový ty věci, no, víš, taky nechápu. Víš, jako jak pracuju s těma barvama a s těma uhlama a s těmahle věcma a to, tak to zase jako mě taky, jako víš, jak jako řeší poměry, řeší, jak je ten poměr v pozadí vůči tomu objektu a všechny tyhle věci, takže to mě vlastně, každý má svoje. Jako jo, no, ale ta zvukařina, to je takový tím, jako že vlastně o tom moc nevím, tak je to pro mě úplně jako fakt jako záhada taková, co se tam všechno děje. No, tak jako často, jako s tím já docela často bojuju s tímhle, víš, jako s tím, že vlastně, ale to asi myslím každý ten department, víš, jakože jakmile vlastně do toho nikdo nemá trošku ten náhled. Vlastně tak... myslím si, že možná jako ta zvukařina i proto je možná tak jako braná, jakože jsou to... Nevím, že přesně říkáš, ale zvuk, prosím tě, co tady budu čekat na to, takže vlastně možná i tím, že vlastně neví, co to všechno obnáší, a že to jasně. Není jenom tak jako... No, jasně. Jako tak říkáš, že jsi to... kamerama, tak máš, než jako čudlíka natáčíš, tak... Jasně, tak není, no, jasně. Tak ale tak to jako... my jsme měli takový, jako, to jsou vždycky takový klasický vlastně na těch placech, jako takovýhle, vždycky většinou jako sound department versus kamera department, to už jsou pak už jenom takový, jako, to jsou dlouholetý kamarádi, se kterými jsi vlastně furt jako v pohodě, ale zároveň prostě jsou tam furt takový ty vtipný konflikty, které zůstávají na tom place. A je to vtipný, protože často to už přechází do takových jako jenom forků, prostě když jsme dělali princeznu zakratou v čase, tak s Pavlem Kopem jsme tam do sebe prostě pravidelně, jako Pavel Kop vždycky zařval, jak si to uděláš, jedeme, kašlem na ty letadla, takovýhle věci prostě a tam fakt byly jako situace, to bylo jako super vlastně, jako a pak tam ten vtip jako vždycky musí být, že jo, ona je důležitá, ta atmosféra na tom place v tom štábu, že jo, když se tam něco tvoří, že jo, nebo něco takového. Ale no, takže, ale často se potkáš jako s tím, že ti ten kameraman nebo režisér nebo kdokoliv ti jako řekne, ty tam máš ten klopák, ne, to tak vůbec nemusíš řešit, jako. Víš, a ty hned, mám ti tady teď vysvětlovat, proč ne? Vlastně, víš, jako. Jako řekni nám nějaký vtipný historky, co se ti takhle stalo přesně, jako takovýhle debilní dotazy, nebo... Jo, já si zase úplně nepamatuju. Jako jo, třeba, tak jako jsou takový dotazy, že se tebou prostě přijde někdo z produkce a řešíš samozřejmě už na začátku, kolik budeš stát jako tvoje ruce nebo tvoje práce, kolik bude stát ta technika, ten pronájem té techniky, všechny tyhle věci, teď samozřejmě ta produkce se snaží jako, má na to nějaký svůj budget, že jo, a ty zase jako máš nějakou svůj cenu a teď to jako nějak dojednáváš a pak jednou se mi stalo, že mi nějaká produkční, nějaká mladá holčina řekla, ty jo, to si bereš jako tolik peněz za to, že na tom place jenom mačkáš tlačítko rekord? Víš, a ty úplně, ale jako, víš co, nemůžeš to těm lidem mít za zlý, že jo, protože prostě ty lidi zase mají náhled do jiný části věcí a jako já sestavovat budget je šílenost, jako nějaká excelová tabulka, takové věci. Máme. A já jo, jsem, tak... jsem vlastně taky přesně takový ten kameraman, že ježišmarja, vole, tak atmosféry, vole, to si někde stáhneš, jako no, takový jasný, věci. Jasný, jako, že... jasný. No, to je přesně ono, že to taky ten roomtone, jako to ti každý kameraman jako řekne, ježišmarja, roomtone, jako, teď to si můžeš nahrát cokoliv jinýho, ne, ta místnost, jako ježišmarja, ale každá ta místnost má jiný zvuk a ty, když potřebuješ zalepit ty
tichý části těch věcí a nemáš to, tak je to jako blbý to tam pak někde lovit, když jsi to mohl nahrát. Mm. Jako když to takhle přeženu. Mm, a takový to někde stáneš. Jako to, co stáneš, nikdy nebude hrát, tak jako to, co jsi na tom place měl. Takže vlastně je to vždycky o tom, že budeš jako s těma věcmi pracovat. Ale to je jako to, jak jsem ti říkal, že jo, když si nahráváš hospodu plnou lidí, která tam jako nějak mluví, tak kolikrát se ti to taky nelíbí a nakonec to nepoužiješ a použiješ si něco svýho, že jo, nebo minimálně to třeba doplníš o něco ještě. A máš třeba nějakou svoji banku jako hudební, kde si jako schováváš zvuky? Jo, jasně, to si myslím, že má každý zvukař, to je trochu míchá, no. To má každý, jako to vždycky máš nějakou atmosféru, která je třeba hezká, nebo když jsem točil v tramvaji, jak si prostě nahraješ tramvaj, prostě když vlastně ty věci, o kterých víš, že by se ti někdy mohly hodit i do jiných jako věcí, no. Mm-hmm. Takže si jako bereš třeba zvuky, které natáčíš někde, to si pak schováš. No, si necháš, a nahráváš třeba si jako že sám jdeš jako. Ne. To jsem myslel, že budu dělat, a nikdy jsem se k tomu vlastně nedostal, a nikdy mě to jako úplně nebralo, jako. Uh-huh. Jako to, že bych šel někam jako se stereo mikrofonem si stoupnout prostě a nahrávat tam zvuky, asi ne. Jako ne. Asi ne, ale jako dokážu si představit, že bych to, nebo respektive už jsem to xkrát dělal, jo, když jsem točil reklamu ve škole a prostě nebyl čas si to nahrát, nebo respektive to bylo blbý o tom, že my jsme točili reklamu ve škole, ale točili jsme to o víkendu, takže tam žádní žáci nebyli, což byl záměr, jo, samozřejmě, tam jako tahat děti mezi techniku je hloupost, jo, ale pak jsem potřeboval vlastně tu atmosféru té školy a to zvonění toho zvonku, že jo, a tyhle ty věci, takže jsem tam vyloženě do té stejné školy prostě nastoupil v pondělí ráno a domluvil jsem se s paní ředitelkou, že mě prostě pustila tady na chodbu během přestávky a tady do třídy jako během té přestávky a takovýhle a jako vlastně vždycky si to nějak musíš jako vymyslet. Jo, no. To je dobrý, no. No a pojďme ještě teda trošku k té technice. Ještě napadá tě něco takového, co teda říkal jsi mikrofony a co teda ještě jako vlastně potřebuješ jako zvukař? Asi někam, kam to teče, ne? Tak jako... Jasně. Hele, řešíš ty bezdráty, tam řešíš jako vlastně vždycky jako signálový záležitosti spíš často. Mm-hmm. Samozřejmě i nějaký zvukový nebo takhle, ale často řešíš to, abys tam měl ten dosah, takže máš externí antény, které jsou prostě to... Takže takový ty jako vlaječky, co se vždycky dává na plac, co vypadá jako ploutve. tak tomu se i tak vlastně říká, tak to jsou jako... Ploutve se tomu říká? No, jako shark fins, takže to vlastně máš vlastně jako na stativu někde blíž k tomu placu, někde na kantně daný nebo takhle. A to je věc, která ti vlastně přijímá veškerý ty bezdrátové věci, který na té scéně v podstatě máš. Takže tam řešíš. A tam je to jakože z toho už vede kabel k tobě, nebo to zase zesiluje? Nebo... Ne, tam z toho vede už kabel, který vede k tobě. Takhle. Teď ten kabel má nějaký útlum, takže takže ta anténa je třeba jako aktivní, má už sobě zesilovat, takže to tam posílá silnější, takže ty potřebuješ nějak kompenzovat vlastně tyhle ty věci, takže tam už je pak trošku věda, jakoby nějaký aktivní napájení anténa, takovýhle věci. Takže na to máš nějaký anténní distributor nebo něco takového, co ti vlastně ze všech těch přijímačů vlastně ti to všechny tyhle ty příchozí signály vlastně rozprostře do těch přijímačů, takže to máš nějakou věc, která má jako vstup na dvě antény, ale výstup na hromadu prostě dalších přijímačů. Máš tam nějaký komplexní jako řešení nějakého napájení, takže většinou ten vozík zvukařský nebo tu brašnu jako napájíš z nějakého jednoho třeba velkého akumulátoru, nevím, kameramani mají V-mounty, my máme prostě MPčka nebo prostě jako smart baterky a takovýhle. A to vlastně máš nějaký jako komplexní power distribuci. A pak máš rekorder, do kterého to vlastně všechno posíláš, no, který vlastně ti nahrává všechny ty stopy zvlášť. Často přes něj dneska už, dřív se to řešilo ještě tak, že ten mixážní pult byl vlastně zvlášť, dneska už máš jakoby digitální kontroler, kterým vlastně jakoby kontroluješ ty úrovně a nastavení toho rekordéru. Dneska ty rekordéry už jsou tak chytrý, že vlastně dokážou komunikovat i datově s těma přijímačema, takže ty vlastně si dokážeš přes ten rekordér nastavovat ty přijímače, který tam máš a vlastně, jako vlastně všechny tady tyhle ty věci si dokážeš nějak pracovat s tím. No. Důležitá je tam ta práce s těma metadatama, no. Jako vlastně i v rámci právě toho skriptu, jak se číslují záběry, aby si ty měl správně popsaný, vlastně takový to jako, že na zvukařském vozíku často vidíš jako klávesnici, jako k čemu klávesnice, přesně jako pro tohle, že jo, že tam doplňuješ, hele, v tomhle letí bylo letadlo a když to potřebuješ napsat za 10 vteřin, tak je to vždycky lepší napsat na něčem. A vlastně takovýhle jako spíš jako vychytávky, to na tom vozíku často máš, jako ty rekordéry dneska se dají ovládat jako přes iPady, přes iPhony, takže máš normálně jako Bluetooth vlastně iPad, který máš určený jenom na to, kolikrát máš i dva, že jo, na jednom máš otevřený scénář a na druhém máš prostě už jenom vyloženě vidíš metry třeba těch kanálů, který nahráváš.
abys to neměl moc slabý nebo silný, jak to mícháš a takhle vlastně. Jako musíš mít nějaký přehled nad všema tady těma s těma věcma, no. A co jsi teda dělal všechno za projekty? To máš jako vlastně hodně, viď? No, tak já nevím, tak já jsem začínal vlastně s těma studentskýma věcma. Tam, jako tam, to si myslím, že je teda velká výhoda, jako když jdeš na filmovou školu, nebo obecně takhle na školu, protože na těch studentácích se naučíš strašně moc jako věcí, které by si vlastně na tom place nemohl dovolit. Víš co, jako na studentském filmu, když prostě máš blbě tágo, nebo prostě port nějaký nehraje, nebo ti to nějak blbě chrastí a nedokážeš se z toho dostat a takhle, tak u toho studenta jako se s tím furt nějak popereš, minimálně za to dostaneš blbou známku, nebo ti ten prostě tvůj jako přednášející ti jako řekne jako ježišmarja, no hele, to musíš udělat takhle, tak ti to půjde líp, nebo si na to sám přijdeš, já jsem si naplno takových věcí přišel sám, že jo. Ale tam je to skvělý, že se vlastně jakoby vytvoříš jako takový nějaký jako základní zkušenosti. Jo. Strašně často lidi se mě ptají na prostřenost Kazmou, který už je teda roky starý. Takže to jsem třeba dělal jako z těch virálních věcí, to mělo obrovský úspěch, že jo, a vlastně je plno lidí, kteří to znají, nebo takhle. Takže to byla sranda, to byla i technická trošku challenge a jako s klukama byla strašná sranda, respektive vždycky je strašná sranda s Kamilem a vlastně s Markusem a celá ta parta těch lidí, která na tom dělala. A pak jako ty filmové věci vlastně, no, jako Princezna zakletá, s Pavlem Kopem jsme to dělali, si myslím, že to je taky docela hezká věc. O Janu Amosu Komenským jsme dělali takový dokudrama pro českou televizi, na jaře jsme to točili. V červnu, takže skoro už v létě. Takže vlastně jako takovýhle vlastně seriálový i věci. Občas dělám i jakože behind the scenes a EPK na nějakých jako zahraničních jako větších věcech, které tady jsou, což je taky sranda asi prostě natočit interview jako s nějakým slavným nebo jako hercem nebo takhle, ono asi na to člověk často pak už přestane takhle koukat, ale prostě jako natočí si s někým, kdo by jako si říkáš, jo, tak hustý to, kdyby jako, víš, jako, že ty lidi chápu. Prostě se o nich píše úplně na celém světě, když si točíš prostě rozhovor s Orlando Bloomem, prostě aportuješ takovýhleho člověka, tak si prostě říkáš, ty jo, skvělý, ten člověk má, jako víš, jako nahráno plno hodin, jako na place a plno zkušeností a je to jako herec, jo. Ale pak vlastně zase máš skvělý, jako třeba to dokudrama o Janu a myslím Komenským, tam prostě potkat na place oba dva švehlíky bylo úplně skvělý, prostě jako David je výborný herec, prostě jako fakt jako skvělý vlastně věci a často to není o tom, jako že by si točil s hollywoodským hercem, často je to o tom, jako že točíš jako s dobrým hercem, jako že si prostě řekneš wow, skvělý. A nebo i ta komunikace mezi těma lidma, když tam máš prostě herce, který není tak zkušený a vedle něj stojí dobrý herec, tak se podržej navzájem a takhle, takže i na tom place je to často jako hezký se na tyhle ty věci jako koukat takhle prostě. Takže i tohle. Tak můžeme začít těma fun factama, co se ti tak jako vybaví nějaký srandy, no, tak jako průsady, obecně ta sranda na place, jako obecně ta komunikace mezi tím štábem jako je často super, že jo. Když potkáš pravda, na tom place lidi, kteří znáš roky, tak už prostě se znáte navzájem, znáte ty hlášky, prostě už je to vlastně zábava jenom v tom, že jsi s lidma, se kterýma si fakt rozumíš na tom place. Jako je pravda, že to většinou bývá na tom place takový jako i takový jako ostřejší fóry, víš? Myslím, že spousta lidí by to vlastně ani jako nemuselo vůbec dávat. Jo, přesně tak. Ale že vlastně tak jako většinou jsou jako dost ostrý, no. No. Ať je to kdokoliv. No právě, to je, jako to je taky často kolikrát sranda. Ale jako fun fakty, jo. Nevím, jestli mi jako napadá něco. A nebo nějaký tvůj jako největší fuck up třeba, co jsi jako posral. Fuck up? Jako je skvělý třeba odjet na natáčení a na place zjistit, že jsi si nevzal mikrofoní tyč. A to si prostě řekneš jako do prdele, to je základ prostě zvukaře, prostě mít tyč, ale jako ve chvíli, kdy se staráš o rekordér, o bezdráty, o mikrofony, tak je ta tyč prostě taková tak samozřejmá věc, že to je úplně stejný, jako kdyby se kameraman doma nechal stativ, když ho zrovna potřebuje. Víš, jakože je to takový to jako, že prostě už je to tak základní věc, že na ní prostě zapomeneš, takže to jsou často jako záležitosti. Já jsem jako zapomněl jako napájecí kabel, že jo, prostě jako no, jo, přesně. Všechno si zkontroluješ, prostě přebereš tu techniku, říkáš, že jo, mám všechno, tak nebudu si kontrolovat nějaký kabel jako k tomu napájení, to tam jako určitě bude. No samozřejmě přijdeš na to natáčení, který vole není ještě ani v Praze, ale někde ty vole hodinu od Prahy. No jasně. A naštěstí teda, jako jsme natáčeli zrovna jako u nás, kde jako ve vesnici, kde bydlí táta. Takže jsem volal tátovi, ať jdeme do práce a jsme přepájeli kabely. Jakože tam byl, u jednoho kabelu bylo jakože to, co jsme potřebovali a na druhém zase jako druhá koncovka, jsme to připájeli a v pohodě, no, takže to...
Pak jsme to vraceli do bijáče a oni, vole, to je zajímavý, to. To jste hezky vyřešili, no. No, tak já, jako vlastně to je jeden z důvodů, proč já si budu na plac už v placovce vozím pájku, takovou tu plynovou prostě mobilní, protože už se mi několikrát stalo, že si ti prostě ukroutil kabel a říkáš si jako, ježiš, já bych tady měl pájku, tak ty co jsou tady dvě věci, prostě víš, a to v tu chvíli jsem si prostě řekl, ježiš, plynová pájka stojí pár stovek, plyn taky, takže prostě se ti to vlastně docela hodí, tyhle ty záležitosti jako vozit, ale jako jo, to jsou přesně ty věci, jako napájecí kabel zrovna, to už se mi stalo taky xkrát, jako často se mi třeba stane, nebo dřív se mi to stávalo, jsem třeba nevzal dostatek baterek do portu. Uh-huh. Jako dneska prostě je to pro tebe úplně samozřejmá věc, že máš prostě backup a všechny tyhle ty věci, ale v té době, kdy já jsem měl nějaký úplně porty, tak do toho se dávaly 9-voltové baterky, kterých vlastně nebylo tolik, že jo. A musel to člověk kupovat a vydrželi tam hrozně málo. A najednou to bylo takový, jakože sakra, ty vole, prostě, a pak už jako tam máš tu baterku a teď ti tam už bliká ta jedna čárka a ty ještě máš ten jeden rozhovor před sebou a víš, že už žádnou jinou baterku nemáš, takže já jsem kolikrát třeba pak posílal jako někoho z produkce nebo jako pro baterky a takhle a to je vyloženě jako pak takový ty forky, že jo, jako ježišmarja, Vackovi zase došly baterky. Já mám to ten člověk potom rád řekne nahlas, že jo, jako no, jasně, takhle se posere. No jasně, takže to fakt jsou ty posměšky vlastně z těch ostatních departmentů ještě jako větší vlastně, no. To je pravda, no. To pak nemám rád takhle, jako. Jo, ale tak zase zároveň vždycky ti ty lidi nějak pomůžou, když potřebuješ, jo. Jako často já, když potřebuju třeba, já nevím, systent na tágo, nebo nějaký takovýhle věci, tak jako prostě si s těma kameramanama, jako nebo gripákama, se všema těma lidma s osvětlovačema nějak jako vyjdeš stříct. Jo, tak jasně, tak se tam všichni kvůli jedné věci, že jo? Právě, takže přesně. Jako... No, to je často taková ta věc, kterou mi přijde, že třeba ty lidi na tom place často zapomínají, víš, jakože jakože plno těch lidí už mají ten plac jako takovou rutinu, že vlastně nepřemýšlejí nad tím, že vlastně jsme tam všichni jedna parta, která je tam za jedním jako vlastně účelem a není to o tom si házet klacky pod nohy a hledat v tom ty chyby vlastně, ale pořád jako i vlastně i kdyby to byl nějaký problém, tak na něj najít řešení a je jednou úplně z jakého departmentu nebo něco, ale prostě vždycky nějak si ustoupit nebo vždycky nějak jako spolu jako fungovat prostě, no. Což je často teda jako složitý, že jo, když spolupracuješ s lidma, který vidíš poprvé v životě na tom prostě třeba nebo takhle, že jo. Ale vlastně o to víc vlastně by si jako měl uvědomovat to, že vlastně Hele, já třeba teď jsem točil s Petrem Čtvrtníčkem takovou věc, to ještě není venku, na benzínové pumpě a bylo to strašně vtipný, protože když přijdeš na benzínku, tak si to moc neuvědomuješ, ale na té benzínce máš hromadu jako lednic, že jo. Tam se ti jako všude prostě jedou jako zmrzlina, tam je mrazák, do toho tady prostě bagety, jedna, do toho další prostě takový ty stojany, kde máš hromady těch jo, minerálek, Coca-Cola, všeho, že jo, co na těch benzínkách mají. A teď já jako tam má celá stěna jako tady teda těch věcí. A teď to strašně, ale strašně hučelo. A to jsem teda byl strašně rád, že to jako vy vymysleli, protože já jsem nebyl na oblídkách, jsem se tam nedostal. A dopředu normálně osvětlovači přivezli Astery, ty že jo. A normálně vymontovali, protože ono to nešlo vypnout tak, aby nesvítily ty světla. Oni zase v záběrech chtěli, aby to svítilo. Takže normálně mi vypli celou tu stěnu a místo super těch zářivek tam nainstalovali Astery. A to jsem si teda jako říkal, ty skvělý. To jsem teda i pak za osvětlovačima teda byl, fakt jsem jim děkoval a říkal jsem si, já, kdyby se kluci s tím chtěli nějak pomoct to nandat nebo odendat, jako vím, že to děláte jenom kvůli mě a vám by to mohlo být úplně jedno a klidně byste si tady nechali tyhle zářivky, že jo. Takže to je super, no to je dobrý. No, ale i často jako já jako ustoupím vlastně těm věcem, že jo. Když máš záběry, které jsou složitý a herec ti do toho, teda režisér do toho musí dávat pokyny těm hercům, když se točí s dětma prostě, tak třeba to je těžký, když se točí se zvířatama, tak to zvíře ti to neudělá na hned, že jo. Tomu zvíře ti stejně musíš v tom jetí jako říct ke mně, pojď sem, sedni, lehni, něco prostě nebo takhle, takže pořád tam musíš fungovat s tím, že ti do toho někdo třeba kecá nebo takhle do těch jetí a přemýšlíš nad tím, hele, to se vystříhne, tam přesně dáme třeba přesto ten room tone, že jo, nebo takhle, takže vlastně to jsou jako že nad tím musíš přemýšlet. Proč si myslíš, že vlastně jako je ta zvukařina tak jako podceňovaná, jakože čím si myslíš, že to je? Už jsme se o tom jako trošku vlastně bavili. No, jasně. Ale jako zajímalo by mě. Tak já nevím, jestli je úplně jako podceňovaná, víš, jako není to, jako vím, jak to myslíš, ale jasně. Ale spíš je to asi tím, že mi přijde, že plno lidí si myslí, že to je jednoduchý v té, jo, že každý ti řekne, jako, co bylo na začátku, zvuk nebo kamera? Kamera, tak víš, jako, a kdy byly němý filmy a kdy byly zvukový. Víš, jako, a tohleto, takže vlastně plno lidí si jako říká furt, ještě
jako ty forky vlastně jsou o tom, že vlastně plno těch filmů fungovalo jenom s postsynchronama, protože kontaktní zvuk v té době na těch placech vůbec nefungoval, ale jako, takže myslím si, že je to vlastně spíš o tomhle, že jako plno lidí, že prostě neví. No, plno lidí ti jako řekne prostě jako, hele, ty to nahrajem potom, ne? Víš, ale jako pro tebe potom to není jako úplně, jako já chápu, že prostě postsynchron nějakým způsobem funguje, že prostě když ti tam ten herec ti to zahraje dobře a je dobrý, jako by v rámci postsynchronu nebo dubbingu, tak protože má ty zkušenosti, tak to jako udělá třeba dobře, že jo, ale ty chceš tu emoci, která byla na tom place, ty tam chceš mít prostě to, co se na tom place stalo. Vlastně a pro mě jako pro člověka, který je zodpovědný za nahrání kontaktního zvuku, tak vlastně je to jakoby v tomhle ten úkol prostě, jako mít to, co nejlíp z toho placu, že jo. Takže mi přijde, že kolikrát je tam spíš ten souboj jakoby v tom, že ty lidi si myslí, jako, že oni ti řeknou, ježiš, tak tam máš porty, no a to se udělá potom, ale v ten moment jako ty máš chutím říct, tak to tady pak, ale já vůbec už nemusím bejt, že víš, takže spíš je to asi o tom, jak to vnímáš, jo. Jako, mně prostě přijde, že často já jsem časem přišel na takovouhle jako věc, občas to jako říkám, že profesionála poznáš podle toho, jak moc to má uprdele. Že jako vlastně a jsou třeba tady ty jako zkušenější lidi i otevřený, jakože předáváte si jakoby ty informace a nějaký jako know-how a takový věc. Jo, já si myslím, že asi jo. Jo? Já si, jako, nebo samozřejmě, že jsou lidi, který tě třeba vnímají jako konkurenta nebo takhle, ale mně prostě přijde v tom malém českém rybníčku nadpřemýšlet na takovýma věcma takový trošku jako takový jako maloměstský, nebo já nevím, to víš. Mně to jako taky jako přijde divný, no. Vlastně jako taky bych nejradši byl jako kamarád vlastně se všema, protože za prvý všichni se tady známe, prostě no, jakože stejně jako všichni máme práci, jako co dělat, takže a zároveň si můžete prostě pomáhat. No a jako často je to o tom, že já třeba nemůžu a tu práci vlastně přehodím na někoho jiného a ten jiný jako mi zase mi třeba za oplátku taky něco dohodí takhle, takže mně to třeba přijde, že vyloženě jako by to nemělo být o tom, ale jo, z většiny si myslím, že většina těch lidí je úplně v pohodě. Že většina těch lidí ti jako asi ti neřeknou úplně nějaký šílený jako know-how nebo víš jak, ale minimálně ti řekne nějakou, když se na něco zeptáš, tak si myslím, že s těma lidma se dá úplně normálně mluvit a spíš je to o tom, že ty si na to uděláš nějakou svou jako jinou práci. Jo. Jako. Pojďme ještě jenom teda říct, co je ten kontaktní zvuk a postsynchrony nebo jak to... Jo, jako to rozdělení tady těch věcí. No kontaktní zvuk je ten zvuk, který se nahraje přímo na place během toho, co jela kamera, nebo jako by vlastně to, co je vlastně během té produkce samotný jako na place. Postsynchron je věc, která se nahraje vlastně až posléze. Často se využívá jako záchranná věc, takže když prostě jsou scény, které jsou těžké nebo jako špatně nasnímané nebo spíš špatně nasnímatelné, takže se dělají znova. Zároveň jsou to třeba ale věci, kde máš hodně jakoby speciálních efektů, že jo? Když prostě točil jsem pohádku, tam byla scéna, že jako přišel nějaká síla přírodní, která jako odfoukla vlastně hostina, která probíhala venku, bylo tam třeba, já nevím, řekněme 20 lidí prostě u stolu a všichni měli jídlo a přišla prostě obrovský vichr, který vlastně smet vítr, který všechno sfouknul, včetně jídla, toho stolu, všechno a teď ty herci tam do toho lítali a tohle, a jako tohle nenahraješ, že jako, když ti tam prostě hučí obrovitánský větrák z nějakého letadla, prostě sundanej a vlastně všechny tady tyhle ty jako to, takže to jsou vyloženě scény, které ty nahráváš jenom jako pomocný zvuk. Jako nahraješ si to, protože nahraješ si to, co tenhle asi řekl teďkon. Nebo aby ten střihač nebo spíš a samozřejmě i střihač, ale i ty lidi, kteří pracují na těch postsynchronech, věděli, co mají nahrát nebo jak to mají nahrát a takhle. Ale jako jo, tam, jako na tom place často použiješ jenom pak jako pomocný zvuk na těchto těch efektových věcech, ale často se ten postsynchron i používá jako záměrná jako věc i třeba jako vyloženě prostě jsou věci, u kterých se ti to nevyplatí třeba si nahrávat vyloženě zvuk jenom na tom place, u televizních reklam třeba jako nebo takhle, když to máš jako ti tam ten herec řekne jednu větu a herečka mu odpojí ano, jako nebo něco takovýhleho mini, tak to mě teď napadá, ještě vlastně, když se dělají jako český dubbingy, tak to vlastně jako ty filmy se jako vytváří tak, že máš jako udělaný zvuk prostě bez mluvení, jakože bez toho? Jo. Jak to vlastně jako... Jo, to se vlastně, jmenuje se to mezinárodní pás, se tomu říká v podstatě, nebo je to v podstatě
takhle, když se dělá nějaký zvuk, nebo takhle, když se dělá nějaký film na dubbing, tak ti přijde ten film samotný a pak ti přijde mezinárodní pás, což jsou několik různých stop. Jednak je to samozřejmě nějaká reference, od který ty se máš odrazit, takže to jsou jako ten, většinou ten hlas, který ty posloucháš, nebo něco takového, jako ten originální hlas. A pak tam máš atmosféry, pak tam máš hudbu, pak tam máš ruchy vlastně a všechny tyhle ty věci máš v uvozovkách jako zvlášť, řekněme. Často je to do hloubky, často to do hloubky není, že jo, jako prostě to ten mezinárodní pás má nějaký specifikace, že jo, a jo, je to takhle jednoduchý. Vlastně máš stopu, která je bez zmluvení, takže ta stopa je vlastně vyloženě naruchovaný celý film v ruchařském studiu většinou, nebo ty pasáže, kde se mluví znova a prostě pracuje se s tím, že ty český herci to přemlouvají, tady tuhle tu stopu. A ty se snažíš vlastně tím ten hlas těch českých herců co nejvíc přiblížit tomu originálu. Což se často povede, často nepovede, že to zase záleží na kvalitě toho dubbingu, že jo. Pojďme si teď rozebrat trošku podrobněji nějakou věc, co jsi dělal. Dejme tomu třeba tu princeznu zakletou v čase, to je takový jako teď relativně nový. Jako, že poslední dobou se o tom mluví. No, tak jak vlastně to probíhalo úplně, jako když vy jste se jako domluvili, že to budeš dělat, tak jak vlastně probíhal ten postup té tvý práce, vlastně úplně od těch příprav. Kdy jsi ty přišel vlastně jako... Ale já jsem do toho filmu vlastně přišel až jenom nějak jako... Já jsem nebyl třeba na oblídkách, protože tam těch oblídek bylo hodně a nebyly vlastně ani moc plánovaný, nebo takhle bylo to takový, jako že se vždycky někam zajelo. Já jsem v té době strašně točil, takže já jsem oblídky jako neřešil, spíš jsem jako jenom sledoval jako plus minus, kde co budeme dělat. Jakože jsem jako věděl, protože ono často pak, když už točíš, tak znáš ty lokace, prostě víš, jak to vypadá tady na tom hradě, už si tam točil tuhle věc, nebo takhle, jako po Praze máš plno takových míst vlastně, kde se často točí. Pak vlastně tam ještě šlo o nějaký, o to, že ty takhle, začalo to tak, že já jsem vlastně věděl, nebo takhle, já jsem znal Petra a Pavla už vlastně relativně dlouho, my jsme spolu natočili jako plno jiných věcí, prostě nějaký spoty na web různý a takovýhle nějaký jako reklamy a takhle. Věděl jsem, že Petr něco takového píše a připravuje už docela relativně dlouho dopředu. Bavili jsme se o tom, že jako samozřejmě na tom s ním chci spolupracovat a Pavel tam byla, myslím si, asi stejná jako věc, jako já vlastně, jako že prostě ta spolupráce tam jako byla jako relativně trošku v úzovkách samozřejmá nebo něco takového, že se prostě známe a takhle. Pak jsem já dostal někdy jako několik měsíců před tím natáčením scénář, který jsem si jakoby vlastně přečet. Nějak jsem začal přemýšlet nad nějakýma těma scénama, které mohly být v úzovkách trochu složitější. Jako spíš nad nějakýma jako hromadnýma věcma nebo takhle. Celá ta pohádka, kterou my jsme dělali, tak ona měla dost omezený budget vlastně. My jsme, to byl fakt kolikrát jako strašný punk, jo. Ono se to vlastně pak z toho výsledku moc není znát, ale byl to dost velký punk. Tam byly pak jako až vlastně věci kolem té produkce, když jsme přišli jako na plac, tak vlastně takový to řešení, že prostě já nevím, malej jako František vlastně a tady tyhle ty herci, který tam fungovali jako rytíři, prostě tak měli třeba strašně složitý kostýmy, protože ono se to nezdá, ale rytíř, který je obehnaný plechem, tak jako vlastně když za něj schováš pod ten plech ten vysílač, tak má strašně slabý dosah, protože ten plech je jak obrovská Faradayova klec, takže tam a zároveň ještě měli takovou tu síťovinu, která hrozně o to bouchala, takže jako dialog třeba tady těch dvou kluků se prostě musel v podstatě celý skoro synchronovat, protože to se jako nedalo na tom place skoro nahrát. Jako věci, se kterými jsem tam bojoval, často tam byly věci, jo, jako vlastně Natálie Germány byla vlastně jako dost v pohodě, ale byla trošku horší v tom, že vlastně jí celou pak přemlouvala česká herečka, protože to je zase ten příklad toho, že ten záznam na tom place, já jsem se snažil udělat co nejhezčí, protože já jsem si furt jako říkal, že by bylo celkem fajn tam tu Natálku použít, ten její hlas. Takže já jsem pracoval s tím, že jako se to třeba použije, ale prostě pak se to přemluvilo. No, s Eliškou Křenkovou to bylo vlastně podobný, tam byl zase problém, tam byly spíš jako technický problémy z tohohle pohledu jako kostýmní, jakože ona měla takovej strašně uplej kožený korzet, kdy ten korzet vlastně sám o sobě dělá strašný zmatek.
Takže to bylo často těžký jako naportovat, třeba ona jak byla jako lučišnice, tak měla ještě jako takový vždycky tu pochvu vlastně na ty šípy a tohle to měla, nebo ten samotný luk měla jako přes rameno, že se to dotýkalo těch portů. Takže tam byly často tyhle problémy a my jsme měli strašně málo času a kolikrát jsme jeli prostě 14-hodinový, 15-hodinový směny denně. Pak mě trošku mrzí v rámci té postprodukce, že vlastně se to míchalo tak, že vlastně hodně těch hlasů se přemluvilo. Jako já si osobně myslím, že tam hodně těch věcí bylo z placu jako použitelných úplně krásně, jako kontaktní zvuk. Nicméně tam asi byla ta představa tím, že se přemlouvala ta Natálka, tak se tam pak plno těch scén přemluvilo jako kompletně. A byla tam asi víc ta představa jakoby tady tohohle z toho jako postsynchronního zvuku v uvozovkách, než nějakého jako úplně kontaktního. No, takže tam vlastně v rámci té postprodukce mě to trošku mrzí, protože tam jako si myslím, že těch zvuků mých v uvozovkách mohlo být vlastně víc, než bylo. Jo. Zároveň zase třeba, jako když odskočím od tohohle filmu, tak třeba ten Jan Amos Komenský, který jsme právě shodou okolností taky točili s Pavlem, tak tam je vlastně kompletní zvuk můj, tam vlastně ty postsynchrony jsou jenom vydloženě na věci, které zachraňovaly jako ty situace. V jedné scéně už herec potřeboval, pospíchal na vlak, takže to fakt bylo úplně šílený, jsme měli třeba domluvenýho herce jenom na půl dne a mě odešel mikrofon v několika posledních jetích a vyloženě nebyl čas to začít řešit, prostě měnit mikrofon přes kostým, lézt mu do toho, řešit to. Takže to vím, že tam pak třeba byl nějaký takovýhle technický fuck up a řekli jsme si, hele dobrý, kašleme na to, to bude postsynchron, stejně to na tom kontaktu teď nebude moc hrát, nebo takhle, takže, takže si myslím, že tam zase naopak je z mýho zvuku jako hodně v tomhle filmu. Jako z těch kontaktů. A jak se točí třeba takovýhle scény, kde jako mluví víc lidí, jako to jako všichni jsou oportovaní. A je tam několik tak, nebo tam jako zase jedno tak, nebo? Hele, těch tak je tam víc, často se to dělá tak, že vlastně i ty televizní seriály a takhle máš jako dva asistenty. Jsi zvukař a máš k sobě dva mikrofonisty a máš to tak, že vlastně jeden mikrofonista snímá tohohle herce, druhý tady toho herce, nebo to máš tak, že se různě doplňují, když ti tam ten herec přijde do scény, tak ho jeden třeba chytá v tenhle moment, pak si ho tenhle přebírá, naopak tenhle první si bere tohodle, takže vlastně je to vždycky pak o nějaký tý synchronizaci těch mikrofonistů a potom jak ty se s nima domluvíš, protože musíš vždycky vědět, kdo koho zrovna teď snímá a poslouchat to. Takže ty mikrofonisti dva jsou vždycky jako dobrý, že jo? Protože on je to hezký si to rozdělit. Že jeden je s tím tágem furt na tom place a vlastně ví, co se děje na tom place a jaká je tam ten vývoj nějaký tý situace toho natáčení a ten druhej, který ti zase zajišťuje to portování. Že víš, že hele, tato scéna je jenom na jedno tágo, pojďme se kouknout, hele dobrý, v této scéně nám tenhle odchází a tenhle přichází, tak koukni, jestli už náhodou není namaskovaný, nakostýmovaný, vem si porty a běž tam a vlastně toho druhého asistenta už si jako pošleš tak, že on už čeká před tu kostymérnou a už vlastně v rámci toho, co se tam oblíká ten herec, tak už mu tam schová ten port a vlastně už ho neotravuje nějak jakoby dál. Takže tam je dobrá ta spolupráce, ale jako zrovna ta princezna, tam jsem jako kolikrát byl i úplně sám na tom filmu. Tam byly i scény, kde jsem byl já úplně sám a byly tam, vlastně já jsem tam měl maximálně jednoho asistenta na place. Což mám jako vždycky kluky, se kterými já už se znám a spolupracujeme spolu dlouho a vlastně vím, že jsou to šikovní lidi vlastně a tak, no. No a jaký jsou tvoje tři oblíbený filmy nějaký? Já tyhle ty otázky vůbec nemám rád. Já vždycky řeknu, jako nevím. Ne, fakt, jako ale jako třeba nemusí to být jako, že úplně nejoblíbenější film. Jako ale nejoblíbenější jako, film? Ale jakože fakt jako... A tak těch filmů je strašně moc, jako jasně, to spíš no, mě jako baví. Co ti jako přijde jako první? No, tyjo, hele, já nevím. Jako věci, které mě spíš bavily třeba v poslední době zvukově. Tenet třeba skvělý, jako kompozičně Černobyl, tyho, skvělá věc, jako výborná, ten herec za to dostal prostě hromadu jako cen. Prostě to je jako zvukarsky tak, že plno lidí těch diváků si to neuvědomuje, ale prostě ten zvuk je tam fakt dokonale udělaný, fakt výborně, prostě dialogy tam fungujou, ta atmosféra tam funguje, tam máš věci, že jako ve chvíli, kdy vlastně ten Černobyl začal, tak tam jako oni vymazávali zpívání ptáčků, protože ty ptáci prostě v té době byly jako mrtví, že jo, když je tam ta radioaktivita, takže vlastně tam bylo jako takovýhle věci, které jako vlastně v rámci té kompozice si pak uvědomuješ až jako zpětně, že si prostě říkáš wow, jako ta atmosféra tam funguje jako skvěle. Takže to bylo super, že spojený s tou hudbou, že jo? No, to bylo jako hudba skvělá vlastně, no. Tak. Takže těch věcí je hodně vlastně, jako přesně jako z hudby třeba, že? Nebo takhle. Tam
jako hudebně mě třeba baví jako televizní seriál Broadchurch, který vlastně moc lidí nezná, ale vlastně je tam výborná hudba od Olafura Arnoldse, který je podle mě fakt jako skvělý člověk, který umí výborně pracovat jako s emocí, jako hudební a takhle. A tam vlastně vyloženě v tomhle tom seriálu ta hudba určuje tu emoci úplně strašně moc. Jako vlastně. Takže tam jako není to o tom, že bys řekl jako nejoblíbenější film. Jako jo, jako. Tak jo, tak já ti děkuju za super rozhovor. No, já děkuju. A jsem se naučil spousta nových věcí, které jsem vůbec netušil ani, že existují, takže pro mě jako to bylo výživný. Teď to budu střebávat, tam se to párkrát pustit, abych to vlastně střebal. Takže díky a měj se. Já děkuju, čau. Pack the queue in the back of a six-seater, Bolex on the front seat, 16 millimeter, crew is in the back, script is on the page, so let's shoot the shit, then we'll meet backstage.